Ahoj všichni, já jsem Karolína z blogu OK Makeup a do dnešního videa jsem si pro vás připravila 5 luxusních kousků dekorativní kosmetiky, který bych si koupila znovu a o kterých si myslím, že každá koruna, kterou za ní dáte, se vyplatí. Já začnu make-upama, protože si myslím, že právě u těch make-upů je hodně vidět rozdíl mezi levným kouskem a drahým kouskem a že tam ten rozdíl uvidíte opravdu na první vyzkoušení. Já jsem tomu dlouho nevěřila, říkala jsem, že mi stačí 5 kousků z levné dekorativky než jeden kvalitní, ale postupem času jsem zjistila, že opravdu na tom něco bude. Samozřejmě není zase takový velký rozdíl třeba v řasenkách, ale u těch make-upů nebo třeba u pudru, co tady mám, tak to vlastně vidím velký rozdíl. Jako první bych vám chtěla ukázat make-up od značky Marc Jacobs, je to vlastně make-up Remarkable. A já jsem si tenhle ten make-up koupila v Paříži až teda na druhý pokus, protože poprvé, když jsme byli v Sephoře, tak jsem ten make-up nechtěla z toho důvodu, že je drahý a že takhle drahý make-up nepotřebuju. Ale tím, jak jsem po něm šahala čím dál tím častěji, jsem zjistila, že ten rozdíl tam opravdu je, že ten make-up je kvalitní, že krásně drží, že nezalézá někam do vrásek, že má i super odstín. Já mám teda odstín 22 Biscuit Light. Ten make-up má 30 mililitrů a stojí okolo 1300 korun. Takže to je už taková vyšší částka, pokud to třeba porovnáte s make-upama z drogerie. V tu dobu jsem měla pleť suchou a vyhovoval mi skvěle. Teď mám teda pleť smíšenou a stejně tak mi drží. Už je tam toho teda jenom trošičku, takže si ho hrozně šetřím. A určitě až pojedu do zahraničí, tak si ho pořídím znovu. U drahých make-upů zůstaneme. Teď tady mám dva make-upy od značky Tom Ford, který jsou teda cenově ještě trošičku výš než právě ten make-up Marc Jacobs. Oba dva se pohybují okolo 2300. Já si teda snažím kupovat vždycky nějak ve slevě a většinou se mi to teda podaří. Mám tady dokonce i jeden make-up takhle v záloze, až mi dojde, protože ty make-upy opravdu miluju. Už jsem psala recenzi na blogu, takže to vám když tak hodím odkaz tady dolů, kdybyste si o nich chtěli přečíst třeba víc. Momentálně mám teda pleť smíšenou, ale vyhovovaly mi i tehdy, když jsem měla tu pleť suchou. Přijde mi, že tyhle ty make-upy jsou takový jako lehoučký, hodně přirozený a přitom i když jsou lehoučký, tak krásně sjednotěj a přijde mi, že se i malinko přizpůsobí tomu tónu pleti. Všechny tři make-upy, které vám tady dneska ukážu, mají krásný luxusní balení. Rozhodně je vidět, že se jedná o takovou jako dražší značku. Mají teda v sobě zabudovanou i pumpičku a toho make-upu, na rozdíl třeba od drogerkových make-upů, stačí opravdu malinko. I přesto, že to krytí je malý, tak mě stačí dvě pumpičky a to potřebuju zakrýt vlastně začervenání v pleti. Řekla bych, že make-up Trekkles Perfecting má to krytí malinko větší, řekla bych takový lehký, střední, pokud to trošičku navrstvíte, tak tam dokážete vyrobit i to krytí střední. Make-up Trekkles Foundation, což je vlastně tohleto hranatý balení, u tohohle make-upu bych řekla, že jde spíš o takový středně krycí BB krém, ale velice teda luxusní. Oba dva make-upy mají SPF 15, což oceňuju, protože v létě se ještě tím SPFkem namažu, ale v zimě na to často zapomínám, takže takhle je to taková ochrana a sjednocení v jednom, což třeba já osobně mám ráda a přijde mi, že to je super, že nemusíte na sebe mazat krém s SPF, potom ještě nějaký hydratační krém a na to make-up. Přijde mi, že bych na té pleti potom měla zbytečně velkou vrstvu. Takhle mi stačí opravdu jenom nějaký hydratační krém nebo sérum a na to právě aplikuju make-up. Oba dva make-upy jsou hydratační, takže si myslím, že jsou vhodný na pleť suchou, zralou, ale i na smíšenou, kterou mám teda já a mě teda vyhovují perfektně. Výdrž je super u všech třech make-upů, ty vypadají krásně i večer, stačí je třeba jednou během dne zapudrovat, pokud máte tu smíšenou pleť, ale já to teda zvládám i tak, že si ten make-up nanesu ráno a vydrží mi to hezky až do večera. Největší rozdíl u dražších make-upů v porovnání s drogerkou vidím vlastně v tom výsledném efektu a samozřejmě v té výdrži, o které už jsem mluvila. A přijde mi, že vypadám jemně rozzářeně, odpočatě a svěže, což si myslím, že je super právě u té zralé pleti, která to rozzáření naopak potřebuje dodat. Pokud bych vám měla poradit, co se týče té drahé luxusní kosmetiky, tak bych vám určitě poradila, ať si koupíte ze začátku make-up, protože ten efekt tam je opravdu hodně znatelný, je tam hodně vidět, že za tu kvalitu si zaplatíte a že ta kvalita tam opravdu je, což si myslíme, že je důležitý. Protože nikdo z nás si nechce koupit make-up za 2000, aby zjistil, že je třeba stejně dobrý jako make-up
make-up za 300 korun. Záleží teda na tom, jakou máte pleť, tam bych se určitě koukala na to, k čemu ten make-up je určený, nebo na jaký je typ pleti. Před tou koupí bych určitě pořádně otestovala vlastně barvu toho make-upu, aby vám perfektně seděla, abyste si nekoupili make-up, který je třeba moc růžovej, když vy máte žlutej podton pleti, takže na to dejte pozor a určitě si nechejte dát v parfumérii vzoreček. Pokračujeme dál, make-upy máme za sebou a já tady mám teďka pudr. Pudr jsem si pořídila od značky Laura Mercier a pořídila jsem si ho poměrně nedávno. Jak už jsem říkala, tak mám pleť smíšenou, s tou výdrží make-upu problém nemám. Občas se mi ale stává, že se mi vlastně střed obličeje dost laskne. A velký chvály jsem právě slyšela na tenhle ten sypkej transparentní pudr. Takže když jsme s mojí kamarádkou Jančou jeli do Londýna, tak jsem si to odvezla jako takovej suvenýr s tím, že to právě použiju i na svatbu. A ten efekt opět jsem viděla hned při prvním použití. Ta pleť je taková krásně sametová, hebká, ten matný efekt není úplně jako matný, že byste na pleti viděli třeba nějaký bílej závoj, jak to často bývá u těch sypkých transparentních pudrů. Samozřejmě, že třeba po 9 hodinách už se na obličeji malinko lesknu, ale není to nic, co by se nedalo nosit. Přijde mi, že to krásně zafixuje i třeba korektor pod očima nebo okolo nosu. Pudr není zas až tak drahej. Stojí okolo 1000, pokud si dobře pamatuju. A to balení opravdu velký, vydrží vám strašně dlouho ten pudr, má 29 gramů, takže se s ním můžete podle mýho pudrovat roky. Nedá se teda zatím ještě sehnat u nás, ale pokud byste ho hodně chtěli, tak se dá sehnat třeba přes ASOS. Já mám teda odstín Translucent, což je odstín, který je transparentní, který sedí všem barvám a tónům pleti, takže toho se nemusíte bát. Navíc ten pudr nedělá žádnej takovej ten bílej závoj a zkoušela jsem ho teda i na focení, protože na svatbě jsme se fotili a i tam vypadá perfektně. Když už jsem mluvila o Paříži v rámci toho make-upu od značky Marc Jacobs, tak tady mám ještě jeden luxusní kousek. Je to paletka rozjasňovačů od Anastasia Beverly Hills, Glow Kit Sun Dip It. Paletka má v sobě 4 odstíny. Jak můžete vidět, lesknou se úplně krásně. I přesto, že jsou 2 odstíny z paletky tmavší, tak já je využívám jako oční stíny. Takže jde vlastně o takovou multifunkční paletku. Na ty oči vypadají ty stíny opravdu krásně. Řekla bych, že to jsou spíš až bronzery, takže na léto se určitě třeba ten teplejší odstín u mě použít dá. Já ale tyhle ty třpitivý bronzery zas až tak nepoužívám. A když už mluvíme o těch multifunkčních paletkách, tak tady mám poslední kousek z dnešního videa. A tím je paletka od značky Kat Von D, která má v sobě vlastně konturovací pudry a pudry na rozjasnění. Tuhle tu paletku používám jak na tváře, tak na oči, takže ji dneska můžete vidět opět v akci. Použila jsem vlastně jak rozjasňovač, tak konturovací pudr a stejně tak jsem vlastně použila jeden z těch pudrů konturovacích na oči do záhybu a vlastně rozjasňovač na oční víčka, takže můžete vidět, jak to vypadá i třeba na očích. Dneska jsem použila i pudr, bohužel jsem nepoužila make-up, protože make-upy mám v hodně světlých odstínech a teď jsem ještě dost opálená. Nicméně paletka Shade and Light od Kat Von D je za mě nejlepší konturovací paletka, kterou jsem kdy měla. To konturování je s ní opravdu krásně pigmentovaný, výrazný, vydrží až do večera, nedělá žádný fleky a hlavně jsou to pudry se studeným podtónem, takže dělají takový přirozený konturování. Samozřejmě pokud toho pudru dáte víc, tak to zas až tak přirozeně vypadat nebude. Já je teda používám na konturování tváře, na oči i třeba na jemný takový vykonturování nosu. Myslím si, že i tahle ta paletka je multifunkční, že opravdu pokud máte třeba i světlejší obočí, tak jde použít na dobarvení toho obočí. U paletek jsem vám neřekla cenu, ty stojí okolo 1300 korun a i tady si myslím, že se ta investice vyplatí. Já ten rozjasňovač používám i třeba nad horní rad nebo trošičku na nos, takže tam opravdu se ty meze nekladou. Určitě záleží taky na tom, jaký štětce používáte. Pokud máte třeba vějířový štětec na to rozjasnění, tak je to rozjasnění spíš jakoby lehčí. Pokud máte potom nějaký menší tulipánový štětec, tak to rozjasnění může být i hodně výrazný. Jak už jsem řekla, tak se jedná o kousky, za který bych dala ruku do ohně, který jsou za mě skvělý, který si budu kupovat pořád dokola. A řekla bych, že jsou to takový moje svatý grály, opravdu kosmetika, kterou miluju a která mě přesvědčila o tom, že do kvalitních kousků se vyplatí investovat. Dejte mi vědět, jak jste na tom vy, jestli používáte dražší kosmetiku nebo máte radši klasickou drogérku a třeba víc zkoušíte. A já se na vás těším u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj!